My už tady vítáme naše další hosty. Tomáš Bubák, vítěz mistrovství České republiky a také mistrovství Evropy, a Robert Kučera, mistr České republiky, mistr Evropy a vítěz mistrovství v Maďarsku, Itálie, Polsku a Rakousku. Neuvěřitelný. Pánové, takový hvězdy jste. Mistři světa Amoleta, vítejte. Co nám všechno předvedete s jojem? Já teda vím, že jojo jako je nahoru, dolů, nahoru, dolů. Když vidím, co to s tím děláte. Moc není, a to je ekvilibristika, tyjo. Ono to jojo nahoru dolů, to je takový to starý klasický jojo, ale tohle je vlastně, dalo by se říct, něco úplně jiného. Ale já jsem stará škola, já jsem takový oldschoolák, jo, takže... Podobně to akorát zní, tohle jojo má uvnitř ložisko a díky tomu se točí na konci provázku a právě proto se s tím dá dělat různý triky, který si pak jojer vymýšlí sám a s tím se pak soutěží. Jojer. Skutečný. Jojer, tak si říkáte? Jojer. Tak říkáme, no. Jojer. Hele, kde to vůbec vzniklo? Jako, vzniklo to z klasického jojování, který vzniklo známe? Vzniklo to z klasického jojování, ne úplně to, který známe, ale vzniklo to z toho klasického joja, který bylo dřevěný, nemělo uvnitř žádný ložisko, ale ten provázek tam byl na volno. To znamená, že když se hodilo, tak se točilo třeba 10 vteřin. Jo, dali se s tím udělat nějaký základní triky, které mohly vypadat třeba jako Eiffelovka. Musíš si člověče stoupnout, protože on to nebude vidět za tím sklem. To je neuvěřitelný. Dělá se třeba Eiffelovka a pak se to vrátilo, nebo se dělá kolíbka. Já bych se jednou takhle zamotala a už bych se nevrátila. Aha, Eiffelovka teda, no, klobouk dolů. Pak tam jednoho Američana napadlo dát ložisko. Kličkový ložisko. Není vlastně potom, když se tam dá, tak se to začne protáčet dole, nevrátí se rovnou zpátky nahoru. Aha. Ale dej se s tím dělat různý triky. A dej se v tom dělat i soutěže a tak dále. Mm-hmm. No, ty soutěže mě zajímají. Opravdu existuje mistrovství Evropy a nejspíš možná i mistrovství světa. Je to tak? A jak my jsme se dostali na tu špičku, že ty jsi jako vyhrál toho tolik? Ano, Evropani jsou trošku jiné než třeba Američani a Japonci, takže v rámci té Evropy ta Česká republika je docela na té špičce, ať už co se týče velikosti té komunity nebo kvality těch jednotlivých jojerů, těch soutěžících. Ale co se týká světa, tak tam ještě zaostáváme, protože se to k nám dostalo mnohem později. A tam vedou Japonci, no, pak klasicky. Dlouho nic, pak Amerika, pak dlouho nic a pak celý zbytek světa. Aha. Tak dejme tomu, že prostě v krasobruslení je Salchow, Ritzberger a tak dále. Tak co všechno děláte vy s jojem? Co je takový to top, jo? Co je top, co třeba ještě my Češi neumíme, ale chceme se to naučit? Ano, oproti krasobruslení to jo má mnohem víc možností. Tím pádem ten člověk může tvořit a Salchova už někdo vytvořil a všichni to po něm opakujou. Tak. Kdežto v tom joju si Tomáš udělá úplně svoje vlastní triky, které nedělá nikdo jiný na světě, což taky potom ty rozhodčí ohodnotí, pokusej se poznat, jak je to těžký a jak je má zmáklý. A to znamená, že jsou sice jména, nebo jsou nějaký známý triky, ale to jsou spíš takový středně pokročilý a potom, když už je člověk na špičce, tak těch triků pojmenovaných už moc není. Chápu správně, že když probíhá to mistrovství, ať už Evropy, světa, vesmíru a tak dále, tak Eiffelovku už někdo udělal. Tak proč ji opakovat? My můžeme udělat Petřínskou věž, jo, třeba, nebo Pražský hrad. Petřínská věž tu mám taky, to je taková specifická. Jo. To je jakoby... Menší trošku. Má Eiffel. Menší. Hele, skvělý, je to dobrý triky na světě. Ale jde mi o to, jak se vlastně hodnotí ten trik. Protože víme, že když někdo skočí toho Salchova, tak bude mistr světa. Když někdo udělá Petřínskou věž, když někdo udělá Eiffelovku, když někdo udělá, já nevím, jo, Buckinghamský palác, tak co? Je to těžký. A určitě v té porotě musí sedět lidi, kteří s tím mají hodně zkušeností a dokážou vidět, co se v té změti provázku a joja děje. A potom je nějaký rozhodčovací systém, který se každý rok mění a každý rok se zpřesňuje, aby fakt vyhrál ten nejlepší. Část toho systému je nějaká technická, kdy je třeba jako počet triků, že je to časově omezený, tak jak to má pod kontrolou, jaký tam jsou triky nebo kolik jich zvládne. A pak je tam takzvaná umělecká část neboli performance, kde už se hodnotí, jak moc je to do hudby, jak se ten člověk pohybuje po pódiu, komunikuje s publikem a tak dále. Usmívá se na porotě. Přesně tak. Teda pane, jo. Kluci, s jojováním může začít kdokoliv, dá se říct, jakéhokoliv věku. Určitě. Já plánuju jojovat. A jsou nějaký kurzy jojování, jako kde se to člověk naučí, aby se to nemusel učit přes internet, protože tohle je věc, myslím, že já bych asi nepochopila přes nějaká videa na YouTube. Takhle, my jsme tak začínali, protože my už s Robertem jojujeme nějakých 10-12 let. Počkejte, to je od narození. To ne. Mladoši. To ne. Ale začínali jsme právě skrz internet, protože ta komunita, když jsme začínali, tak tady byla strašně malá. Ale
V tuhle chvíli už se tady snažíme tady tu komunitu trošku rozjet a ty kurzy tady existují. Vlastně snažíme se to propagovat jak v Praze, tak v Brně, v Ústí nad Labem je taky dobrá komunita. Mm-hmm. Koukám na Facebook, Facebook s ní hned znovu píše Štěpán, doufám, že to není nějaký váš kámoš, a ten píše, že jojování pomáhá na rýmu, že to je nejlepší lék proti rýmě. Tak zkus, uvidíš. Děkujeme. Co nějaký neduhy? Ne, to je pořád jako pozitivum, všichni se smějou, usmíváme, jojujeme si, ale co třeba, jak je tenisový loket, jako jojo loket, nebo že se tím člověk třeba vyrazí v oko, nebo já nevím, co se všechno může stát? Nějaká zranění, může že se tím člověk oběsí na provaze. Ne, to jsem expert spíš asi já na ty zranění. A jako člověk se tím dřív nebo později jako praští. A co a se ti praští stalo? Se tím hodně. A já jsem se tím praštil jednou na mistrovství republiky tak, že jsem si vyrazil skoro celý zub, dvojku. Takže jsem, ale ještě ten den jsem naštěstí jako sehnal známýho zubaře, který mi to spravil, a pak jsem ještě stihnul finále. A ještě tu na něj řeknu, ještě ten den vyhrál. Fakt, až takhle, i bez zubů. To byl takový doping, já jsem měl co dělat. Co že jo, veď? Dobrý. Možná. Hele, kluci, naučíte nás něco v tom dalším vstupu? Určitě, rád. Jo? Skvěle, tak aby to bylo něco za něco, my vás teď naučíme manikuru, pedikuru, nebo teda Hanka si to vezme na starosti, a potom teda budeme jojovat. Dobrá, tak jo? Teď nechtíky. Tak, nechtíky už máme a ono to pěkně souvisí všechno se vším. Máme to tady dramaturgicky sladěný. Když už máme hezký nechty, tak můžeme pěkně v ruce držet jojo a můžeme jojovat. Chlapi. Tak jdeme na to. Jdeme na to, jo. Takže mám jojo. Ano. Viděl jsem to, jsem odkoukal na prostředníček. Přesně tak. Otočíš ruku. Je to taková ta... No, říkal se tomu Kalouskovo jednička, ne, víš, tak tam to prostě... Je to tam na prostředníček. Že jo, tam to připravíme. Otočím tu ruku, není to jako to klasické, ale otočím ruku. Mm-hmm. Zvednu nahoru. No. Uvolním ji, to je důležité, abys byl uvolněný. Ano. No. A teďka už jenom přiběhnu směrem k zemi. Pak otočím ruku a šupnu. Hezky! Pojď mi. Krása. Málo komu to jde takhle rychle. Jo? No dobře, ale nějaký trik, kluci, nás. Nějaký trik. Ten nejjednodušší úplně. Já jestli můžu, já bych naučil teda jeden z nejjednodušších. Jmenuje se Spider-Man, neboli Forward Pass, nebo taky se mu tak říká. Mm-hmm. A dělá se následovně. Ruku natáhnu před sebe. Ano. Takhle, super. Ti natáhnu za sebe. Ano. Pořád mám pěst dopředu, jo? Ano. Tak, a teď si udějte akorát prostor před sebou, aby tam nikdo nestál, super. Vyhodím, jo? Nevytlouky. A zatáhnu zpátky. Je. No, hezky. Super. Ježiši Kriste. Ještě ten hodit zátah zpátky. Ne, kluci, Peťa má rýmu. Jo, takhle, tohle už je hodně náročné. To jsem chtěl říct, že... Rýmičku už není úplně ideální. A ještě navíc jsem myslel na kluky kameramanský, abych jim nevyrazil zuby, jo? Počkejte, já to namotám. Kluci, co se týče jojování, tam asi hlavně chlapy se tomu věnují, nebo i máme nějakou mistrini? To by možná Tomáš mohl popovídat blíž, on má jednu jojerku doma. Jo, on byl nepřeoperovaný, jo, takže moc nejdřív soutěžil jako žena a teď už je jako za muže. Tak to není. Ne, máme tady zrovna docela dobrou komunitu ženského pohlaví jojování. A vlastně jedna z nejlepších zrovna jojerek na světě zrovna tady bydlí v Čechách. Vážně? Takže to máme štěstí. Kde bydlí, Tomáš? Telefonní číslo, adresu. Ne, no, bydlí u něj doma. Chce říct, že to je jeho holka, no, je to jasný. Jako vážně? Ty jsi si takhle vypiplal mistrni? Vypiplal, tak to snad ne. Seznámili jsme se na mistrost. Jo. A já třeba, kdybych chtěl zbalit nějakou holku, tak třeba se snažím pozvůj na večeři do kina. Ty jsi balil na jojo? No, tak já, my si hodíme trik nějaký společný. Ne, jak jste dělali Eiffelovku? Ukážeme Eiffelovku a všichni ví, o co jde, třeba se probudili, jo? Takže takhle vypadá Eiffelovka, přátelé. Oh. Tak ty si udělal takhle srdíčko. Já jsem udělal dvojitou a ona prostě neodolala. No. Dvojitou Eiffelovku srdíčko. Neodolala. Pozvánka romantika. Peťo, to se budeš muset naučit. No. Takže jak jsi žádal o ruku? No my jo, je, my. Cvá, dvojitou. Břing, hele, bylo to tam. Hele, co vás kusy čeká v dohledné době? Nějaké mistrovství? Pojďme sednout klidně. V dohledné době je to mistrovství České republiky. A teďka jsme se vrátili z Islandu. Ne, mm-hmm. Před měsícem. A tam bylo? Tam bylo mistrovství světa. No a... A tam, jak jsem říkal, ty Evropani jsou za těma Japoncema, Američanama. Šance, jo. Hele, bylo vy to, tady máte hroznou výzbroj. Prosím tě, v čem se to liší, ty? Já to je jenom jako prostě na oko, jenom na efekt, tak, ty barvy, nebo je tam i jiná tíha například? Ta váha je podobná a jsou v základě... Ta váha je vždycky okolo 60-70 gramů. Uh-huh. A ten tvar je většinou vždycky taky podobný. Uh-huh. Ale každému jojerovi sedí vždycky něco jiného. To znamená, že potom se vyrábí i nějaký jako signature, a
pro ty Joery. Signature jakože podepsaný nebo přímo na míru. To taky, ale spíš právě na míru, že ten Joer si navrhne svoje jojo a je vyrobené. Když se třeba hraje bowling, tak se říká, že občas ta koule je taková, že to těžiště má vlastně trošku jako jinde, že se tak jako speciálně roztočí. Existuje něco takového podobného s jojem, že by mělo to těžiště někde jinde, že by se točilo třeba jako do vrtule nebo tak něco? To úplně ne, ale co se týká těžiště, který je dost důležitý, tak poslední dobou je takový trend přidávat tam ještě ocel. Normálně to je z duralu, z hliníku. A tady je takový ocelový kroužek, který zase přidává tu váhu trošku jinam a to je pak stabilnější, díl se točí. Co je důležité k tomu, aby jsme byli dobří jojeři, tak co musíme splňovat? No, talent třeba, zase je to, kolik je talent a kolik je píle a trénink? Já bych řekl 50 na 50. Jo. Podle mě talent je důležitý hlavně na tom začátku, protože prokousat se přes začátek pro někoho může být docela těžký, ale pak, jakmile se člověk naučí ty základy, tak už jako na tom tvoří a je jedno, jestli má talent nebo nemá, už má ty základy, ze kterých může vytvářet svoje vlastní triky a to je pro mě jako to nejhezčí v tom. Můžete říct, jestli jojování je sport? Je to sport? Určitě. A jak jsou toho sportujete? Tou rukou, že musíte mít jenom pravačku namakanou. Podívej se na ty bicáky. A jenom pravačka. Sport je to už, protože se dá nějak jako skoro objektivně měřit, dá se v tom soutěžit. Samozřejmě to je taky umění, protože nemusíte jojovat jenom proto, abyste soutěžili, ale můžete. Kulturistika. Kulturistika není sport, je to umění. Fakt, to jsem nevěděl. No, jasná věc. A tam mají teda ale tu pravačku většinou víc namakanou. Než... No. Lehce. Viděl jsem joja, kde jsou normálně i letky. Teď, jak se to točí rychle, tak to dělá takovou duhu, obrazce. Kolikrát se tam i jako něco píše? Je to tak, je to možný, ale často, jako, když to jojo, já nevím, zpívá, svítí, tak to je na úkor toho, jak se... Zpívá? Tak může hrát nějakou písničku. Tak. Jojo zpívá? Tak je to na úkor toho té normální výkonnosti, takže to třeba na soutěži neuvidíte. Máme posledních pár vteřin, pojďte kluci ukázat nějakou jako specialitku. Fakt jenom, nějaký parádičky. Abychom ukázali, že prostě nejste žádní ořešpruti, ale jste top na světě. Tak pojďte. Tak jdem. 3, 2. A máme nějakou sestavu, jo? Máme tady základ. Jo, oni jsou na stejno akvabely. Pěkně to je, jojuje. Synchroní. No pane, jo. Kluci, a ještě vám dávám novou disciplínu, budete k tomu zpívat. Ne, že vám bude zpívat jojo, ale vy se k tomu naučíte třeba skákal pes přes oves. Tam byl extrémně těžký trik, kdy oni to jojo takhle prohazovali mezi nohama. Tam, kdyby přišla nějaká niance, jo, lehká. No, uká. Tak jsme skoro neměli pokračovatele rodu. To se naštěstí ještě nestalo. No, pane jo. V tý plný tím dostat, tak půjdete na holku. To snad ne. My moc děkujeme. Ideální, jak začít s jojem, říkali jste internet, mrknout se na to, naučit se to a potom budeme nejlepší na světě. Kluci, moc gratulujeme, děkujeme za to. Děkujeme. Tak,